Vážení YouTube diváci a posluchači, rád bych vám představil výhody držáků v autě na hudební přehrávače a telefony. Nemusíte vůbec kupovat žádné drahé plastové vymoženosti, ale můžete využít přímo místní vychytávky toho auta. Například jako tento držák. Tento držák je velice populární pro lidi, kteří si rádi odloží peníženku nebo telefon. A zároveň se dá použít jako držák na poslouchání hudby, když zrovna jako neposloucháte něco v rádiu v autě. Zde se trochu hudba zkresluje, což znamená, že funguje jakási prostorová ekvalizace. Ale pak jsou tady držáky, jako třeba tady to. Tento držák umožňuje horizontální umístění toho telefonu. Má to jednu nevýhodu, telefon se hodně ochlazuje. Pak je tady třetí varianta s ekvalizací, kde si umístíte telefon podobně jako v druhém držáku a můžete si ekvalizovat zvuk tímto posuvným kolečkem. Budete se divit, ale opravdu se mění charakter toho zvuku, protože se otevírá a zavírá ten průduch a buď se ten zvuk odráží odsud zpátky, anebo jde částečně i vnitřkem tady do toho druhého průduchu a ten trochu mění charakter toho zvuku. Můžete se zkusit zaposlouchat, jestli poznáte rozdíl. Ano, posuvník vpravo dává přednosti výškám, posuvníkem vlevo dáváme přednost středním tónům, protože basy bohužel z tohoto telefonu vůbec nevycházejí. Písnička je Immigrant Song od Led Zeppelinu 1973. Asi tak nějak bych to shrnul. Nejdůležitější je při tomto využívání držáků, že posloucháte kvalitní hudbu, protože samozřejmě můžete si ekvalizovat posuvníkem jak chcete, ale ze sračky lepší hudbu neuděláte. Ale Led Zeppelin jsou dobrý.